Ahoj, já jsem Leoš a Jirka Král mě vyzval, abych si udělal test, jak bys vyznal lásku. Zřejmě mě v budoucnosti Jirka Král chce vyznat lásku, takže chci vidět, jak jsem na tom já. Takže první otázka, věříš v lásku na první pohled? Odpovím rovnou, samozřejmě, já mám pocit, že všechny moje lásky byly na první pohled, ale tady jsou možnosti. Věřím, že láska prochází žaludkem, no, tak zatím ne, ale časem asi jo. Věřím v lásku na první poslech, ale to je důležitý, to je pravda, že vlastně po té, co někdo vypadá super a líbí se vám, tak je potřeba ještě jako zkontrolovat, jestli se s ním dá taky povídat. Takže taky. Jasně, zrovna nedávno jsem se zamiloval do úžasné kérky, tak to ne. Tak určitě ano, samozřejmě. Nové modely přicházejí a odcházejí, tak spíš ne. To je neromantický vrcholně teda. Takže tak určitě dávám. A jdeme na další otázku. Jo? A druhá otázka. Na který z následujících filmů by ses nejraději podíval se svým protějškem, tedy s Patrikem Mezuckým? Škola roku, Věčný svět neposplněné mysli, Červený drak, Čokoláda, Coco Chanel. Tak to asi nic teda. A jako s Patrikem bych se podíval na něco, ale s láskou, to jsou jiný filmy lepší, ne? Třeba, já nevím, Láska nebeská, Pecka, že jo, nebo Notting Hill. Takže tady, ale musíme to zaškrtnout, tak Červený drak, ale teda jestli to je ten film, co myslím. To je, myslím, ten Hannibal Lecter, ne? Třetí pokračování, společně. Jdeme dál. Čeho si u potenciálního partnera všímáš jako první? Rukou, dlaní, prstů? To vůbec. Koukáme, jestli nemá tetování? Vůbec. Vyjadřování a inteligence, dejme tomu. Nohou, taky. Rozhledu a cestovalosti. OK, vyjadřování a inteligence, ale prostě není obličej, tyjo. Sakra. Není obličej tam vůbec. Strašně důležitý, ne? Kdo by mohl být tvým životním vzorem? Sokrates, Pelé, Palach, Franz Jager. No, to jsou možnosti. Tak já budu zachytrý, tak Sokrates. Vy si nějakého myšlenky líběj, ale zase bych volil asi někoho jiného. A co má Sokrates společného s láskou na první pohled? Teda? Nemůžu říkat Pelé, ne, tak co pak, jakože, co pak jsem kopačka. Jager, co pak jsem hokejka a tak dále. Tví blízcí by o tobě nejspíš řekli, že jsi hudební génius. Tak to už rovnou zaškrtávám, že ano. Furt zahrabaný v knihách, milovník kérek, nenažranec, hotový Marco Polo, hudební génius. Tak to je snad jasný, že jsem vynikající zpěvák. Vlastně asi nejlepší zpěvák v téhle zemi. Takže to je jasný. Taky to nevím, ale to, co to má společného s láskou na první pohled. Jaký je tvůj oblíbený sport? Hledám gaučing, není, ležing, není, zedling, není, lelking, tady není. OK, tak už tady vidím, zelená je tráva, fotbal to je hra, fotbal je nejvíc. Fotbal je nejvíc, dívám se na tenis a golf, taky se dívám, ale fotbal je fotbal. Otázka 7, který z následujících hudebních interpretů je ti nejbližší? Muchov, tohle vůbec neznám, Pitbull, Dvořák, Motorhead. OK, Dvořák, ale prostě... Dobře, jdeme dál. Tvůj ideál romantického vztahu nejlépe odráží dvojice Mickey Rourke a Kim Basinger ve filmu 9,5 týdne. Milí mladí přátelé, jestli jste to ještě nevěděli, to je dost dobrý. Tristan a Isolda, Beckhamovi, Kleopatra, Antonius, Bonnie a Clyde. OK, dávám Beckhamy, protože jsem tak jako... Beckhamovi byli prostě tak nějak mě provázejí celým životem. Ta vlna, ne, ale ta vlna. Rádoby. Takže David Beckham je samozřejmě pro mě zásadní postava. A Viktoria taky dobrá, ale. Jak bys vyznal lásku? Otázka 9. Jaká je tvá představa romantického vyznání lásky? Buď během cesty kolem světa uprostřed oceánu na zaoceánském parníku odrecituji verše ze Shakespearea. Klišé ale může být. V průběhu hokejového zápasu počkáme, až nás zabere kamera. Tak to nenávidím. Líbačka divoká do kamery. Já osobně bych to nikdy neudělal před objektivem. Ať už foťáku nebo kamery, takže to pro mě není. Mašina, my dva a zápas slunce. Zápas slunce dobrý, mašina, jako třeba, že bych tam měl jako ještě jako nějakou lokomotivu, to ne. Společné studium skript na téma sexuální zdrženlivost, ne. Při fotbale po vstřelení gólu nadzvednu dres, odhalím tílku, jak říkám. Já potřebuji vyznávat lásku za úplného soukromí, takže zbývá za oceánský parník, ale já bych to zvolil ještě v lepších kulisách. A to si nechám pro sebe. Otázka 10. Takže dávám parník. Otázka 10. Které z následujících míst je podle tebe nejromantičtější? Zamrzlý rybník? No vůbec. Garáž nebo autodílna? Vůbec. Ostrov svatá Lucie, dejme tomu. Opuštěné přemítkové molo může být.
prostor pod katedrou. Tak nebudu dávat svatou Lucii, dám opuštěné přelípkové molo. To je docela dobrý. Hlavně tam jako často bývám. Otázka 11. 11 je zásadní číslo, takže jsem zvědavý. Jak bys vyznal lásku? Pamatuješ ještě na svou první pusu? Ano, to se nedá zapomenout. Rovnou zaškrtávám, to je snad jasný, ne? Bylo to s Patrikem Lezuckým při našem prvním výročí vysílání. Ale pamatuju si i tu reálnou, vážně. 12. poslední otázka. Jaký dárek bys koupil svému protižku? Nekoukám se na možnosti a říkám, přátelé, diamanty nikdy nic neskazí. Pokud nevíte co, opravdu diamantový šperk nikdy žádnou ženu neurazí. Uvidíme s tobě možnosti. Permanentku na zápasy hokejového klubu. Tak to ne. Poukázku do módního butiku. Nebudu kupovat poukázku, ne. To už musí být přímo ten hotový dárek. Mašinu Harley Davidson, ne. Vstup na Reunion koncert. Tady píšou Led Zeppelin, ale já tam vidím One Direction, takže OK. Nakoupil bych letenky a dělal průvodce po panenský koutek Matičky země, no tak to je krásný dárek. Tak nakonec jsem se vlastně trefil i bez těch diamantů. Tak to je všechno. Doporučuju, abyste si ten test udělali taky, i když není to úplně samozřejmě věc, která by přímo mapovala váš život. Ale sranda to je. Takže Jirko Králi, děkuju a zdravím všechny ty, kteří prostě věří na lásku na první pohled. Posílám to Hezuckýmu, protože jeho odpověď budou zábavný.